Je to poslední Fibichova opera, která mě zaujala svým obsahem a místem, kde se odehrává. Odehrává se na Rujáně ve 12. století, kdy došlo ke střetu dánského vojska s posledními pobaltskými Slovany. Sám název Pád Arkuna vychází v podstatě z pádu chrámu, který byl zničený Dány. A to, co mě zaujalo na této opeře, je střet dvou náboženství, dvou velmocí, kteří bojují o území, o majetek a jaksi se trošku míjí svým posláním, a to je tím posláním jaksi náboženské duchovní cesty. A to, co nás převádí do současnosti z této opery, jsou, dá se říct, intimní vztahy mezi hlavními postavami. Celý ten příběh se odvíjí od milostného vztahu Darguna a Helgi. Oba jsou, nebo vychází tedy z náboženství, ať už slovanského, či křesťanského. A hlavní postava, Dargun, se rozhodne obětovat toto milostné pouto, tento vztah, jaksi svému snu. Opouští Helgu a následuje svoji cestu. Cestu poznání, poznání sama sebe, cestu náboženství. A tato cesta končí tím, že se opravdu stává tím, čím chce. A to, co je velice jaksi dramatické, je to závěrečné prozření, kdy Dargun zpětně vidí, že následoval slepě cestu, při níž obětoval to nejdražší, co měl, to je jeho láska. Dobrý den, jsem velmi šťastný a bude v Praze, ještě jedno. Miluji Praze, miluji Národní divadlo. Já jsem velmi šťastný dělat ten opery Fibicha, protože já myslím, Fibich je fantastický komponist. Taky, protože já mám rád Wagner, já miluji Wagner, to je jasné, protože první sak, já i dirigoval jsem tady, byl Prostý Bogov. A já think that to je moc Wagner influence. Ten opera, to je jako mini Prostý Nimbulogov. Máme in normální opera s tři jednání, jeden předehro, to je Helga jako Reingold, Dargun jeden, Valkyrie, Dargun tu, druhý je Siegfried, Dargun tři, to je Götterdämmerung. To je není tak dlouhý jako Prostý Nimbulogov, to je jeden večer. Radana, to je jako Ortrud i Lohengrin, to je dva tenory, to je dva soprany neviny, Helga o Margit, to je moc zajímavý roli. Já jsem opravdu nadšen dělat ten kus tady a Praha.